Vítám vás v draplavý dárku takéhoto menšího pozvánečky na dnešní stream na Twitchi. Začínáme zas 18.00, takže vás tam budu všetkých čekat. Určitě se dorazte, budeme hrát CS-ko a bude tam i také menší možno prekvapení. Takže jo, já jsem škaredý, spotěný. Ale určitě dorazte, budu vás tam teda čekat. Odkaz máte v popisku videa. Čauky, mňauky, rebelanti.